Čau lidi, vítáme vás u dalšího videa a dneska tady takhle venku, tak vám ukazuju, tak tam přímo šel nějaký pán. My tady se sebou říkáme, kdo to je? A najednou tam vidíme ho odcházet, tak se tam jdem podívat. A vidíme tam balíček, tak ho vemem. Lidi. A vypadá to takhle. Tak říkáme, pět to nevzít a pět to nenatočit na YouTube. No tak to natočíme. Tak si tady vememe nůžky a jdem to udělat. Lidi, poslouchejte mě. Co? Lidi, já musím jít na boční, protože na dálku moc nevidím. Ale fakt, lidi. Tak čau. Sebo, máš taky Tak Sebo se nám tady vrátil a už tady dělá nůžky. A my jdem na to. Tak pojďte. Já to rozbalím. To je dobrý. Ne. Tak půjdeš kameru. Okay. Lidi jdem na to. Tady to už. No tak tady to už střihneme. Nechceš pomoct? A tady to jen prosehneme. Máme to lidi. Tak. Lidi. Tak, hoši. Takže 2 Dark Galaxy Fizzyding a 2 pomerančový tajdinky. Money, green, Tak to bude asi ochutnávka, takže ty já si jdu vyplejnout moji švejku. Já ještě ne. Nebo taky ne. Takže já vám to takhle prohlídnu, jestli to. Kdo má rád tady ho, až dá odběr. Kdo má rád Fizzo a dá like. A kdo má rád oba dva a dá like a odběr. A kdo nemá rád nikoho a dá koment a sdílení. A já to takhle právě že poznám. A my vyplivnou žvejku úplně, jinak bychom to nemohli ochutnávat. Takže páčko. Takže lidi, jdeme na to. Jsme se dohodli, že tak. Takže jdeme udělat ochutnávku. Takže já bych asi